Tisíc korun ročně ušetří do budoucna Sokolovská radnice díky tomu, že přestane obecní byty prodávat prostřednictvím realitních kanceláří. Hlavním důvodem, proč prodeje bytů začne zajišťovat samo město, je skutečnost, že privatizace již pomalu dobíhá a tudíž počet majetkových převodů neustále klesá. Odbor správy majetku sám bude zajišťovat prodej, město tím pádem ušetří několik set tisíc na provizích realitním kancelářím. Nabídky na odkoupení bytu budou tedy nyní nájemníci dostávat přímo od odboru správy majetku městského úřadu. První větší akcí, která se již uskuteční v režii města, bude prodej bytů v nedávno zrekonstruovaných domech na ulicích Sokolovská, Křižíkova a Boženy Němcové. Nabídku na koupi za cenu 1750 korun za metr čtvereční obytné plochy obdrží jejich obyvatelé hned počátkem letošního roku. Není důvod, proč jsme to zdržovali, naopak chceme to prodat co nejrychleji. Poté se již budou doprodávat pouze byty v domech, které byly z větší části zprivatizovány v minulých letech. Město v současné době vlastní necelé 2000 z původního počtu zhruba 6000 bytových jednotek, a to především v lokalitách sídliště Vítězná, náměstí Budovatelů a ve Výškových domech. Po úplném dokončení privatizace chce mít přitom radnice v majetku přibližně 1000 až 1500 bytů.